Chlapci, mám tady exkluzivní japonskou limonádu, která se jmenuje, vole, Hakuna Matata. A otevírá se jakým vtipným způsobem. Takže potom bude drastický opening, při kterém možná zničím kameru nebo monitor. Yeah. Hello, I am Bardinet. I have an unusual playstyle, but everything is explained above. Ježišmarja, to je další týpek, co má prezentaci. Týpek hraje Barda s Unsealed Spellbookem a Smitem. Dobře. Dobře. How do we win? Winning with Bardinet. Forget about top. Enemy can get in hip před 15. minutou, it's fine. Play bot side, stack drakes, invade enemy jungle, give bot, don't go top. Jo, to je Bart na top lane, aha. Jo, týpek hrál v Grandmasteru tohle. Play bot side, když půjdeš na top lane, tak seš kašpar. Nechoď na top, vyhni se top lane. Losing early in hip is fine. Na top lane je jednosměrka. Dobře, rozumím. Jungler. Scaling, not preferred. Co my máme? Máme aggressive, nice. Level 2 if they rush bot camps, level 3 if they full clear, play bot side. Forget Herald, stack Drake's GG. Don't go topside, don't go topside. Jestli je to Sion top a my máme roamujícího top lanera, tak proti tomu nechci hrát, kámo. Chceme hrát botlane centrickou kompozici, chceme hodně roamovat a hry. A teď jaký runy teda? MR nebo armor? Jestli hraju do Siona, tak jsem HP runy a je to. Midlaners, control mages, strong prio bot lane. Ježišmarja, Kdybych otočil o slide dál, tak jsem i mohl vědět, co mám hrát. Netradiční začátek je na nás kvěčkem. Zvedám, jsem posilovně sám. Okay, Bard! Bart už to ničí, vole! Kenan si nechává flash do další hry, koukám. A proč teď pushuje teda, to je mi záhadou. Oh. Zkusil? Já jsem věděl, že to zkusí, když trefí to kvídu. A jakmile ho trefil, tak jsem ho cítil, vole, za tím krkem, jak mi tam dejchá. Bylo to jak bavorák na dálnici. Předjíždíš těch 160 a bavorák na dálnici za tebou je jakože. Good job, team, good job. Bernadette, vole, nebo jak se jmenuje. Já myslím, že ta byla z toho, jak se jmenovali. Ti pošuci, co zkoumali věci. Huh? Takový ti intelegováni. Jo, Big Bang Theory. Přesně tak, je vidět, že ta Bernadette má fakt jako podčepy, co? Hele, pojedem Luden Tuleru. Jsme na tom fakt dobře, tak to pojďme využít v zábavnou a hry, a ne v takovou tu nudnou, která staví nudné věci. Tak tohle jsem neměl jak rozdejchat. Ale přiznám si, že jsem to nečekal. To byl dobrý gang, ale na mě není bounty, takže... Když jako přemýšlím, že možná ta Leandry, vzhledem k tomu, jak ty fighty budou dlouhý, asi není úplně tak špatný nápad. Mám už sice penetrační boty, většinou tu Leandry mám raději s cooldownovýma, ale to nevadí, já koupím přece jenom tu Leandry. A ne, rozhodně, to nedělám kvůli tomu, že na Blasting Band nemám peníze. Možná trochu, ale ne moc. Dobře, dělám to čistě kvůli tomu. Kdybych měl na Blasting Wand, tak prostě koupím kurva Blasting Wand a nepřemýšlím nad tím, ale kvůli tomu, že jsem na ně neměl peníze, tak jsem byl nucený přemýšlet, co budu dělat s těma prachama a v ten moment mi došlo, že bych mohl koupit něco jiného. Víš, že jste král? Vás teda volit nebudu. Menší než 3. Ha!
Ne v pohodě! Nic mi není, hraju! Hraju, jsme v pohodě! No, my jsme zabili toho Saura. Porušili jsme Bernarditina pravidla teda, ale budíš. Zákonník je svatý. Jako, jsou tam štíty od Lulu, podle mě je Shadowfly možná lepší teda, když už stavíme penetraci, tak ji pojďme postavit co nejvíc. Magi bude taky, neboj. A ten Shadowfly bych tam chtěl dřív, než ty Lulu štíty budou efektivní. Potom mi to hrozně přidá ten damage do těch štítů, že jo? Vzhledem k tomu, jak Shadowfly funguje. To teda vypadá na dobrý přejezd. No to je tím, že máme toho barda, že jo? Roamujícího. Takže ještě nemáme vyhráno, protože Saon nás chce usplit pushovat. A to play inhibitor už máme otevřený v 15. Ta hra je hrozně rychlá díky tomu bardovi, je to úplně neuvěřitelný. OK. Na něj. Dobře, tak teď koupím ten Magi. Já vím, že ho tam chcete. Já ho tam chci taky. Ten Magi. Holy fuck, to jsem docela přehnal. Kurva! Pro nás nevypadá moc dobře. A dám reset raději, než pustím ty staky. Oh nice, počkej. My to hrajeme. Kurva, my to hrajeme, kámo! No, já ti to tentokrát neznám, ale příště... Ne, v teamfightu ne! Teamfight! Běžím. Tohle dělá celý den, jo, já nevím, co se mnou je, hele. Ona je tu možná opravdu alergie. Do prdele. Všimli jste si, že od té doby, co jsem koupil Magi, jsem ještě neumřel? Sice jsem nedal ani jeden kill, ani asistenci, ale ještě jsem neumřel. A ten Bard ho zliská. A máš tam donac, ty brďo. Bard na to plane versus Já ti to tentokrát na smůlu. Tak super, a můžu vědět, kdy to bude na YouTube? Nebo kdy to bylo, že bych se podívala na záznam? Transgender Pride. Já vůbec nevím, jestli to tam bude, protože to záleží tady na Barbrovi YouTube. Takzvaný holič YouTube. Voli střihač YouTube. Je aktuálně Mr. Wooo! A pusně, vypli mě to ty kurva, fuje to. GG's. Děkuju za 50 korun. Ale... Díky za carry, já jsem vůbec žádný carry nedal, to tady Bernadette. A její úchylnej playstyle. Vole, házel spely a ono to nějak běželo. Když se na to podíváš takhle, tak náš týmový damage dealt graf připomíná týpka s erekcí. Co kurva? Vystoupla hlava, zapadlej krk, vystoupla hruď. Kvalitní materiálek a nohy. Tak jo, jdeme otevřít tady, vole, Rasputina, nebo jak se jmenuje ta limonáda, jo. Nastává ta klasická záhada, jo, když si koupíš tady tuhletu limonádu a odděláš vršek, tak ti tam vznikne tohle. Správně, nic, z čeho by se dalo pít. A vršek máš tady prostě. Takže naprosto logicky, že jo, úplně typicky japonsky, ten vršek musíš rozlomit vejpůl, logicky, vole, protože každý, kdo se chce napít limonády, tak musí prvně rozlomit vršek vejpůl, že jo? Prolomit ho a vzniknou ti tyhle ty dvě věci, jo? No a tím už klasicky samozřejmě normálně otevřeš limonádu. Takže prostě to dáš takhle, to narveš k tomu a to zmáčkneš.
strach, že to vybuchne. Mě už to jednou vyprsklo totiž. Já to raději udělám bosu. No a teď už klasicky můžeš pít, prostě úplně jednoduchý, perfektní, v obyčejný japonský způsob otvírání limonády. Čau!